Čau lidi, já vás zdravím u mého prvního videa a bude to ze hry Soccer Champs. Dneska si tady založíme kariéru. Já už tady pár kariér mám, co jsem hrál, ale my si dneska založíme novou. Dáme si samozřejmě pro datapack. Pro datapack máme proto, aby jsme měli tam všechny týmy a všechny ligy a tohleto. Obtížnost si vyberem, dal bych poloprofesionál, kluby samozřejmě z Česka a máme tady na výběr mezi Vlašimi a Prostějovem. Já rád hraju za Prostějov, takže vybral bych si Prostějov. Jo, tady vidíme její hráče a jdeme převzít kontrolu. Začíná nová cesta. Komise a sponzoři tě vítají v klubu. Cíle sezóny vyhnout se sestupu. Tak jdeme na to. Tady máme náš tým. Jan Koudelka jde na to. Pravíme si to, aby jsme měli. Já bych nehrál na jednoho a koupil bych nějakýho roťáka a rád hraju 4-4-2. Rád hraju 4-4-2. Koupíme nějakého lepšího hroťáka. Takhle jsem to poskládal jako nejlepší tým, co je tady možný. Dáme kapitán, ať je Jan Koudel, už tam byl, nevadí. Už tam byl zase. A máme Koudelku jako kapitán, protože to je náš nejlepší hráč. Není, ale Jan Koudelka je hroťák, prostě nejlepší berek. Máme tady už nějaké odchody. Máme tady 55 rating za 261 000. Jan Harusták. Máme ho v tom. Harusták. Nemáme ho v základu, tak ho asi prodáme. Jo, šel do klubu jinýho a my jdeme vylepšit tým. Určitě koupíme nějakýho levýho obránce. 58, nechceme koupit někoho lepšího. Zkusíme se kouknout po nějakých mladých. 61 za 280 000. Koupíme tady Jakuba Kolíška z Mladé Boleslavi. Je mu 17 let, má 58 rating. 150 000 stojí, takže ho koupíme, protože to mi připadá jako dobrá to a budeme doufat, že se vylepší, když mu je 17. Přestup jako Kolíšek. Dáme ho hned na levýho obránce. A teď jdeme na útočníka. Máme tady... to je už asi přes náš rozpočet. Kolik je mu let? Je mu 22 let. Dobře, necháme ho tam. Ale tady máme 56 obraně, to se mi nelíbí. Drahý to je. Píme Martina Kováře, 17 let. Martin Kovář, nový přestup. Nejde teda do základu, jde na lavičku. Asi nekoupíme, zkusíme někoho. Víte co, já dám do útoku tady nějakého starého toho a
na to vyjednat hostování za 66 000. Máš snad tu přímou půjčka schválena. Takže přichází k nám na hostování 62 Musovský a Baník Sokolov je náš to přátelský utkání mezi Baníkem Sokolovem a naším Prostějovem. To můžeme klidně přeskočit, protože to je přátelák a dokonce jsme vyhráli. Další zápas hrajeme s nějakým klubem. A bacha, máme tady odchody. Golovacký, 56, 244 000. Koukneme se. Je tady v základu. Kolik mu je let? 22, myslím, že mu je let. Jo, a 56. To je. Takže se podíváme, jestli za tyhle peníze koupíme někoho podobného. Ale za 100 000, tady 56 z Jablonce. Takže koupili jsme Antony Kilífa, nějaký tom. Dáme ho do základu, prodáme tohle a máme nějaký profit z toho. Přátelský, jdeme na to, přeskočíme to, je to přátelák. Prohráli jsme to 5-0. Evropský super pohár se hrám. A hrajeme pak s Jihlavou, takže tohle už nebudeme přeskakovat, hrajeme hru. Já tady mám zaplacený, že mám neomezený přeskakování. Takže jdeme hrát. A máme rovnou útok, přímá a volný kop. Takže to tady dáme na Pavla Sokola. Zkusíme jít dopředu. Dáme to na Koudelku. Ne, to je Den Mulkovský. Zkusíme vystřelit a dáváme gól, takže nice. A uvidíme, kdo bude mít další útok. Takže skončila mám první polovina. Dáme druhý a máme rovnou to. Dáme to tady. Tady nejsou offside, takže můžeme to dávat do offsideu. Jdeme s Koudelkou. Zkusíme to tady prodriblovat. Zkusíme vystřelit a dáváme gol. 2-0. Čekáme na další útok. A další útok máme my a je to dokonce přímé. Ale já jako nedávám doprostřed. Ale tohle nedáváme, ale máme ještě to a dáváme gol sice z dorážky, ale to se počítá. A tady má Jihlava útok a Jakub Počet dává gol. Snížili na 3-1. Jihlava má další útok. Musíme zabránit, aby nedali gola. A golman chytá. A do konce zápasu ještě máme útok. Zkusíme to vystřelit z dálky. Bohužel nevyšlo to, nevadí. Ale 3-1, bereme výhru. 3 body. Jsme v druhé lize. První je Artis Brno. Tady jsou všechny týmy. Další zápas hrajeme s Baníkem Ostravou. Ale to je Bčko. Takže má jenom půl hvězdičky. My taky máme jako jenom půl hvězdičky. Ale my jsme lepší jako na statistiky papírově. A jdeme hned na to. Máme hned tady útok. Zkusíme to tam nacentrovat. Dany Muchovský střílí a dává gól. Prostějov má další útok. Máme tady lehký gól a ten dává naše nová posila další. Prostějov má další útok, který proměňuje.
má další útok, volný kop. To nebudem střílet, to dáme sem. Dáme to na Danyho. Zkusí vystřelit a dává gól. A bacha, teď má Baník. Ale my jsme to zablokovali. Ale bacha. Tomáš Filip dává gól a snižuje na 4-1. Končila nám první polovina, jdeme na druhou. No takhle má Baník Ostrava šanci a brankář neskutečně chytil. A bacha, Antony Kalifa byl vyloučen, červená karta. Takže budeme dohrávat v 10. Bohužel nám nepovedl. Na konci má ještě Baník to, ale neskutečně Tomáš Liška. A Baník dostal na konci taky červenou, takže taky dohrávali v 10, ale neměli to. Ale my bereme výhru 4-1. Posouváme na první místo v druhé lize. A Antony Kalifa byl suspendován na 2 zápasy v soutěži druhá liga. Takže musíme tady to nahradit. Jedinýho, koho tam můžeme dát, je Martina Kováře. A další zápas máme s Viktorkou Žižkov. Ale ten si necháme až na další díl, takže jestli se vám tenhle díl líbil, dejte like, odběr a jestli mám natočit další díl, napište to do komentářů. Čus!